Účinnou ochranou proti chřipce je očkování. Influvac je účinná, bezpečná a moderní vakcína proti chřipce třetí generace. Influvac je šetrná vakcína s unikátním aplikačním systémem, díky kterému je minimální reakce po očkování v místě vpichu. Poraďte se se svým lékařem o očkování právě teď. Influvac dostanete ve své lékárně na předpis.